Krásný rok 2023. Na začátku tohoto roku bych vám všem chtěla velmi poděkovat za celý rok 2022. Slezská diakonie v roce 2022 měla opravdu krásný rok. Mohli jsme pomáhat lidem, poskytovali jsme taky pomoc lidem z Ukrajiny, taky jsme stavěli, rekonstruovali, byl to nádherný rok. Já bych vám ze srdce chtěla poděkovat za celý minulý rok. Jsme na začátku roku a já vám přeju radost, zdraví, pokoj, požehnání do celého roku 2023. Rok 2023 je ve Slezské diakonii, ale taky v naší církvi, rok mezigenerační spolupráce. Čeká nás mnoho krásných projektů, protože mezigenerační spolupráce se bude projevovat jak v práci s našimi klienty, protože máme střediska pro děti, ale máme také zařízení pro seniory, ale také Slezská diakonie je prorodinná organizace, takže mezigenerační spolupráce se bude projevovat i u zaměstnanců. Budeme klást důraz na krásné vztahy. Máme také před sebou nový strategický plán. Čekají nás nádherné aktivity. V rámci roku mezigenerační spolupráce budeme hledat cestu k sobě. Budou hledat cestu k sobě mladší, starší, dospělí, děti. Budeme chtít taky se snažit zprostředkovat naší práci mladé generaci, ale také lidem třeba v rámci age managementu nad 50. Taky budeme dál pomáhat lidem z Ukrajiny. Budeme realizovat stavby. Jsme plní vděčnosti za minulý rok. Ale vstupujeme do nového roku a všichni víme, že nežijeme v lehké době. V době, ve které žijeme, se ceny energie zvedají, všechno podražilo, nevíme přesně, co nás čeká v roce 2023. A tohle to má dopad i na nás. Vstupujeme do roku nejistoty, obav. Naše motto ve Slezské diakonii zní: přinášíme světlo do života potřebným. Mým velkým přáním je, abychom to světlo nesli i v celém roce 2023. Někde jsem četla, že abychom druhým mohli pomáhat vnášet světlo do jejich životů, musíme si nejprve udělat pořádek sami v sobě. A pak budeme milosrdní a otevření i k druhým. Ze srdce nám i vám přeju, abychom milosrdenství, lásku, ale taky naději rozdávali v celém roce 2023 v pracovním i osobním životě. Na závěr vám všem přeji, aby mezigenerační spolupráce, jak v práci, tak v rodině, se prolínala celým rokem 2023 a aby nás všechny provázelo Boží požehnání.